World of Warcraft Classic je tady a s tím, jak se vrací vzpomínky na první verzi, se nám znovu odhalují i temnější stránky světa Azerothu. Vzhledem k množství datadisků, které dnes již World of Warcraft rozšiřují, se temnota světa rozšiřovala také a proto se dnes podíváme na top 5 děsivých věcí ve World of Warcraft. Páté místo, Ny'alotha. Dlouho se spekulovalo o tom, co Ny'alotha je a dodnes nemáme moc vodítek k tomu, kde se nachází nebo o jaké místo se přesně jedná. Většinu vodítek jsme totiž mohli dostat pouze za pomocí různých šepotů, které poskytovaly předměty a jeden z bossů. Při poražení bosse Il'gynoth'a prohlásí: Enzoth, cestuj do Ny'alotha. Další šepoty se ale daly slyšet při různých akcích s předměty. Jedním z nich byl i Puzzle Box of Yogg-Saron. Když jste se je pokusili otevřít, mohl prohlásit jednu ze 3 vět. V zemi Ny'alotha je pouze spánek. U spaném městě Ny'alotha se prochází věci pouze šílené. Ny'alotha je město staré, hrozivé, nekonečně po hřešku. Další 2 předměty, které se zmiňují o této lokaci, jsou 2 zbraně, Xalatov a Xalatav, sekera a dýka. Sekera, kterou vlastnil Garrosh, prohlásí: budeš spát v Ny'alotha. Dýku na druhou stranu mohli u sebe mít pouze šedou prýsti. Nyní ji vlastní Sylvanas, vůdkyně hordy, a na páru lokací jste mohli slyšet tyto 2 hlášky. Suramaru prohlásí: toto město elfů nikdy nepřekoná velkolepost uspaného města. A ve Stormheimu: nenech se oklamat velikostí soch titánů, které zde stojí. Věže obětování v Ny'alotha se tyčí vysoko nad těmito podřadnými chrámy. Po vyslechnutí těchto šepotů hráči začali spekulovat, co vlastně toto místo je. Podle všeho se nejspíše jedná o místo, ve kterém je vězněn prastarý bůh Enzoth. Avšak na finální odpověď si budeme muset nejspíše ještě chvíli počkat. Čtvrté místo, hrobka Karazhanu. Když se poprvé zjistilo o existenci záhadné hrobky blízko Karazhanské věže, bylo to díky menší chybě. Hráči se nikdy neměli dostat dovnitř. Dokázali se ale protlačit skrze zeď a přímo do útrob hrobky, kde mohli spatřit několik nepříjemných věcí. Když vstoupíte dovnitř, všechno se zdá být ze začátku v pořádku. Hráči, kteří měli to štěstí se tam dostat, měli možnost prohledat celou hrobku, která byla ale očividně nedokončená a prázdná. Na začátku po levé straně od schodu se nacházela takzvaná studna zapomenutých, nekonečně vypadající díra vedoucí do čistých temnot. Když pokračovali hlouběji, kosti přibývaly, ale stále nic moc zvláštního, dokud nenalezli vodu a pod ní se nacházely stovky mrtvých těl, pověšených vzhůru nohama, a vedle ní obří hromada kostí. Stovky obyvatel Azerothu zde vydechli svůj poslední nádech. V datadisku Legion konečně ale oficiálně hráči dostali možnost vstoupit dovnitř, ale pouze až po vyřešení několika složitých hádanek. I anticipate his return, for the master will return to Karazhan soon. Třetí místo, tábor pokusů ve Sludge Fields. Při procházení části Hillsbrad Foothills narazilo mnoho lidí na část zvanou The Sludge Field. V něm nalezli hrozné věci, které se zde místním obyvatelům staly. Desítky lidí, živých či mrtvých, zakopáni do země, pouze jejich hlava čouhající ven, aby jejich smrt byla pomalá a bolestivá. Dostali jste možnost je zachránit nebo vzít lopatu a silnou ránou jejich hlavy rozdrtit. Ačkoliv už to se může zdát mnoha hráčům strašné, opravdové hrůzy se nacházely o kousek dál, v laboratoři. Tam objevíte nemrtvého, Stillwatera, vědce, který provádí na lidech odporné experimenty a chce po vás, abyste se zbavili jeho nepovedených pokusů. Na tomto prokletém místě ale můžete najít ještě jednu věc, deník,
který napsal Horace Whitestate, jeden z vězňů držený v tomto poli, a část z něj si můžete i přečíst. Den 12. Obdrželi jsme zprávu, že jsme ztratili South Shore. Válečný stroj zatracení je moc silný. Nemáme šanci proti jejich chemickým zbraním. Budu se snažit, ačkoliv bezvýsledně, psát dále do tohoto deníku. Musím zaznamenat hrůzy, které se zde dějí. Den 25. Spálili nám celou farmu a nutili nás se dívat. Zítra začneme znovu stavět. Den 41. Dozorce Stillwater dnes přišel. Museli jsme se postavit do řady a prošli jsme prohlídkou. Nikdo neví, co se děje. Den 50. Z domu dozorce jsou slyšet výkřiky a lidé začínají mizet. Den 63. Včera v noci jsem viděl, jak odtáhli Burnsidea a Warringtona. Začínám mít pocit, že na řadě jsem já. Zbytek deníku je nečitelný. Druhé místo, Path of Glory, Hellfire Peninsula. Path of Glory neboli Cesta slávy vede od Stair of Destiny do Hellfire Citadel a rozděluje východní polovinu celé Hellfire Peninsuly. Mnoho hráčů po této cestě procházelo, ale většina z nich se nepozastavili, aby si všimli hrůzy, po které šlapou. Celá cesta je složená ze stovek tisíců koster nevinných drenájů, kteří byli povražděni při prvním orkském tažení. Odhaduje se, že při tomto tažení orkové vyvraždili téměř 80% drenájské rasy a jejich kosti zanechali na této cestě, aby si stále připomínali jejich slavné vítězství. Sponzorem pořadu je czc.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče. První místo, Thaddeus. Thadia potkáte v Naxxramas a jedná se o obří monstrum se skládané frakcí Scourge. Kolem jsou generátory elektřiny a ozývají se výkřiky desítek lidí. V tu chvíli se můžete dozvědět, co vlastně toto monstrum skrývá za děsivá tajemství. Thaddeus byl vytvořen nejspíše na rozkaz Kel'Thuzada a byl stvořen z masa a duší žen a dětí, které jsou zavřené nekonečně trpící v tomto odporném těle. Prošení a pláč je slyšet všude kolem, celou cestu k němu. A teprve poté boj začíná. Když Thadia porazíte, naposledy vám vyjádří své díky za to, že jste jejich duše uvolnili, aby mohli konečně pokojně odejít do jiného světa. My doufáme, že se vám toto video líbilo, protože pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další top 5.